Bratře, prosím tě, tam vlevo v poslední řadě, buď tak laskav a opust to místo. To místo potřebujeme volné. Děkuji. V stredu 10. novembra mohli diváci v Čačianskom dome kultúry vzhliadnuť výbornú hru v podaní divadla Boleslava Polievku s názvom Pro dámu na balkóne. Komédiu plnú nezvyklých situácií, gagov, dialógov a rekvizít. Pritom hlavný odkaz je vlastne plný nostalgie, romantiky a skrytej nenaplnenej túžby. Celé svoje snaženie a úsilie venuje majster dáme na balkóne. Dáme, ktorá sa ani neobťažuje prísť sa pozrieť. Dáme, ktorú ani diváci neuvidia. Ale keby náhodou prišla, musí byť všetko dokonalé, aby nespokojná zas hneď nezmizla. Po celú dobu predstavenia sledujeme metaforu života jedného muža. Od detstva až do smrti je prevádzaný rôznymi motívmi, od motýľov po balóny. Bolek Polievka spoločne s členmi svojho umeleckého súboru vymyslel a zostrojil neskutočné množstvo tých najneuveriteľnejších rekvizít a pomôcok, ktoré dokáže naplno využiť vo svojich hrách. Lietajúce motýle, lastovičky, vrzgajúce kolená či iné ľudské kĺby, lietajúcu posteľ, prenosný vypínač a mnoho ďalších. Bolek Polievka využíva naplno svojich baletných a gymnastických schopností. Keď uvážime, že mu pomalu ťahá na 60-ku, sú jeho telesné kreácie o to obdivuhodnejšie. A samozrejme po zásluhe vyvolávajú v hľadisku búrky smiechu a odmeňujú Bolka spontánnym potleskom. Ahoj! Okrem svojho pohybového nadania dáva na 100% vyniknúť aj svojmu retorickému umeniu. Ku každej postave má svoj bytný a nezamieniteľný žargón, intonáciu, silu hlasu či slovnú zásobu. Na javisku sa tak pohybuje raz ako malé batoľa, vydávajúce neartikulované zvuky a inokedy zase ako umelec, hovoriaci svojou rečou z branže. Všetko je pritom prirodzené a nenútené, žiadne zbytočné gestá alebo slová. Všetko je presne v tých medziach, v ktorých má byť. Co je? No tak se pořádně probuď. Začneme, jo. Druhá polovina. No. Přišla? No přišla. To víte, že je tady. Přišla, Ano. přišla! Já nevěřím svým uším. Přišla. Přišla.
Po skončení predstavenia, ktoré od divákov zožalo obrovský potlesk, sme sa stretli s majstrom Polívkom a položili mu niekoľko otázok. Výborná hra, kde ste zobrali vlastne námet na tieto všetky scénky? Odkiaľ beriete námety na svoje hry? No, tak jak na kterou, tady tohle je spíš takový, jakoby nějaká autobiografie, taková vymyšlená. To je těžko, kde neberu, no tak to, jak to přijde. Tak jak to přijde, tak mi něco napadne, tak a zdá se mi, že by to mohlo být dobrý, tak to tak udělám. Táto hra je, povedzme, dosť taká náročná na spoluprácu medzi osvetľovačmi, v podstate na spoluprácu celého tohoto tímu, tie rôzne efekty, rôzne tie vaše kostýmy, rekvizity. Spomeniete si, povedzme, na nejakú príhodu, či už z nejakých premiér alebo z nácvikov, čo sa vám taká zaujímavá, smiešná stala? No směšný to není, pojáž jde o život. Teď zrovna předevčírem, no, teď mě málem zabili, jednou mě zabili málem v Itálii, kdy mě tam na ty židli, tak jsem se houpal nad divákama na ty židli, takový na ty barovy a už to radši nedělám, protože to nějak špatně, to bylo jištěný jima, klukama, Barenem Fredem, oni to pustili a to bylo ještě vyšší pódium než tady a já jsem padal vlastně dolí, nějakým zázrakem jsem se dokázal dostat do uličky z ty židle, tak to není legrační, to je o život. Možno ste mi teraz nabehli na otázku, že predsa už nemáte 20 a predsa na tom javisku vy predvádzate také rôzne tie akrobatické kúsky. Vy musíte mať na to nejaký špeciálny talent, či ste to nejak tak dlho nacvičovali? Tak příroda to myslím, že je spíš. No tak taky to, tak jezdím na koni, tak jsem tam cvičím. Někdy cvičím míň, někdy zase cvičím víc. A teď zrovna mám období, kdy vůbec necvičím. Ale jezdím na koni teda. Kde vlastne vznikol, ako ste sa vy vlastne dostali k herectvu? Kde to bolo, že aj bude zo mňa herec? To tak se nikdy nikomu asi nestalo, že by byl aj bude z mě herec. Tatínek ochotník. Já jsem byl ochotník, tak se mě tak dařilo a někdo říkal, sakra, ty bys to mohl zkusit na tu školu, protože jsi šikovný, někdo ze Zlína tehdy z divadla pracujících. No a tak jsem to zkusil a dokonce mě to vyšlo, což bylo pro mě příjemné a taky docela i překvapivé. Aké bolo publikum v Čadci? My tady hrajeme rádi, jako na Slovensku, když jsme hráli poprvé, tak mám dokonce Miša Malicher, takový náš slovenský manažer, dá se říct impresario slovenský, který se tady narodil v Čadci, tak nás pozval poprvé do svého rodného města. Tak si dal záležet na tom, aby nám bylo dobře. Vidíte, tady máme chlebíčky, máme tady jablíčka, dostali jsme květiny, dostal jsem krásnou krajinořezbu, tak jsem rád. A taky už se těším domů na farmu, na koně a na děti a na Marcelku. Vieme, že máte farmu, keby ste sa nám troška... Už se to mění v nějaký životopisný rozhovor. Keby ste sa nám... My chceme, aby ste sa nám troška pochválili. No tak to nevím, no tak máme stránky webové. Farma je tam to je pro koně, samozřejmě pro zvířata jiná, je tam dobře dětem, je tam dobře dospělým. Je tam dobře sportu i kultuře, tak hrajeme tam čas od času divadlo, pořádáme výstavy. Tak je to takový naše zábava. Teď jsme tam přistavili takovou věž, která bude hrát ve filmu pokračování dědictví, tak se tak snažíme, no, tak se bavíme tím. Ja som to chcel spomenúť kvôli tomu, lebo som sa niekde dočítal, že to je vlastne taká vaša srdcová záležitosť, samozrejme, myslím, že aj okrem herectva. Čo chystáte, či už sa to týka divadelnej tvorby alebo filmu? No, my máme teď premiéru divadelní s Pavlem Liškou. Hrajeme na taky pecaté, takový představení, pracovní deník, bych to nazval, o Českém lvu, o těch prestižních cenách, kdy dostávají herci, režiséři, producenti a dostávají ceny Český lev, tak my jsme to kdysi nedávno, vlastně loni jsme to s Pavlem moderovali, tak mě napadlo, že by z toho mohlo být pěkný představení o tom, jak to vzniká, o tom, jak je nervozita, trošku jsme si to děláme samozřejmě srandu. Hraje tam i režisér toho filmového, toho televizního přenosu, a vlastně majitel práv na toho Českého lva, Wachler, Petr, tak se tím docela bavíme, no. A chystají se teď, nevím, nějaký se roztrpitl s různýma nabídkama pro mě do filmu, tak pořád mě někdo, teď zrovna, když jsme byli tady 4 dny na Slovensku, tak pořád mě někdo volal, že chce, abych hrál nějakou roli velkou nebo hlavní, tak uvidíme, no. Tak zrovna Vejděle chystá film a tak.
No a my se snažíme teď, nebo já teď víceméně dokončuju takový volný pokračování toho dědictví po 20 letech, tak vzniká takový scénář, který pro mě aspoň docela zábavný, a když to někoho s tím scénářem seznamuju, tak se docela baví, tak doufám, že to jednou natočíme a že se budete bavit i vy. Měla by to být československá koprodukce. Budeme točit tak v létě a na podzim by se to mělo točit, no tak to by mělo, jestli to bude po Vánocích, nebo to už potom se určuje, kdy je nejlepší měsíc na to ovést to, aby tam nebyla zase mnoho filmů konkurenčních, tak ono se to už je taková alchymie té distribuce. Zdravím televizu vašu televizu vašu, která je i naša, vaša.